Hezký den, milí diváci. Já s velkou radostí vítám ve studiu Moniku Bentabetobou. Ahoj, buď u nás vítána. Děkuji za pozvání, Alžbětko. My máme dnes za úkol si povídat o číslu 2 a já se na to moc těším. Já mám hodně dvojek datu narození a prostě ty dvojky mě neustále provází. A když se řekne 2, tak každý si představí prostě 2 lidi, 2 osoby, 2 osobnosti. Duální myšlení, systém. Jak ty máš nastavenou dvojku? Jak ty vidíš dvojku? Já mám ráda velmi všechny čísla, ale dvojka, vždycky, když potkám lidi, a teďka dneska se můžu třeba bavit trošku to, co je v tabulce tajná moc čísel, protože tam dvojka reprezentuje vlastně zdraví a sexualitu. A takže u tebe. U mě ano, v tabulce, ano, že jo. Ano, ale ano. Potom si ještě třeba budeme povídat o dvojce jakoby takové. Ano. Ale zrovna já už se tak jako usmívám, protože to zdraví a ta sexualita, že jo, hýbe světem. A vlastně dvojka, když za mnou právě přijdou lidi a mají víc dvojek, tak se tam vždycky začnu usmívat a říkám, OK, a jak si na tom se zdravím? Se sexualitou. No a to ti povím, to se dějou věci, protože lidi červenají, sklopí oči, začnou se stydět. A já vždycky říkám, proč? Protože je to tabu. A já říkám, proč? Teď je to vlastně něco, z čeho jsme se vlastně všichni narodili. A je velmi důležité vědět, když člověk má ve svém datumu narození víc dvojek, nebo vlastně v tabulce. Takže to je člověk, který je velmi citlivý, je velmi napojený na druhé lidi, je to člověk, který se rád objímá, je to člověk, který je rád prostě nějakým způsobem je v kontaktu s ostatníma. A protože třeba společnost nás vychovává k tomu, že ten je cizí a ten je takovej a nepřibližuj se k němu, tak vlastně lidé, co mají víc dvojek v datumu narození, trpí. Jak máš tu krásnou dvojku na krku, tak mě připomíná labuť. Má ta dvojka něco společného s labutími vlastnostmi? Jejda, no tak jasně, dvojka je taková jakože spanilá, má v sobě takovou jakoby jemnou energii. Je to vlastně číslo, které se pohybuje jakoby v neviditelnu. Mm-hmm. A tak jakoby proplouvá tím světem. Že? Není to jak jednička, jak jsme si povídali minule, že je taková jakoby pevná, rovná, stojí v té řadě, tak právě ta dvojka už tak jakoby tak jako se vlní. A dvojka má vlastně za úkol takový velký vnitřní úkol naučit se spolupracovat sám se sebou a s ostatními lidmi. Protože často se dvojky přemáhají, nebo jsou zase k dispozici velmi mnoho, jako pořád jsou pro ostatní, a zapomínají sami na sebe. A potom nějakým způsobem vlastně, co se stane, jakoby lehnou, nebo prostě onemocní, nebo nějakým způsobem jakoby zmizí úplně, protože potřebují nabrat síly. Mm-hmm. Takže dvojka má za úkol naučit se té rovnováze. Mám dvě ruce, mám dvě oči, mám dvě uši, mám dvě nohy, mám dvě ledviny. A vlastně nějakým způsobem musím naučit s tím pracovat s těma obouma dvouma věcma. Já jednou rukou můžu brát a druhou rukou můžu dávat. A dvojky si pořád myslí, že musí jakoby dávat. A nebo se zase právě po to jakoby úplně seknou a řeknou, tak a dost? A teďka už nebudu dávat nikomu a teďka bych chtěl brát. Jenže zase pak jsou z toho nešťastní, protože oni jsou hodní, protože oni vlastně doplňují vlastní energii tím, když dávají. Takže tam je takové jakoby velmi zvláštní takový jakoby rozkol v tom. Ano, rozkol. Taková ta dualita, že jo? Ano, taková ta dualita. A vlastně jednička je já a dvojka je ty. Takže už je to vlastně fakt o tom pořád k těm ostatním. A,
A teďka mě napadá, jestli bych mohla mluvit chvilku o dětech. Zase. Protože moje dcera druhá je číslo 2. Takže já vlastně, opravdu. Ano, takže já jsem doma měla jedničku, nebo mám a dvojku. A nejsi ty náhodou trojka? Já jsem čtverka. Takže tatínek musel být trojka, manžel. Tatínek byl osmička. To je škoda. Jo. A oni vlastně, ty dvojky, děti, jsou úplně jiné než jedničky. Jedničku, já si pamatuju, to byla jako, když byla dcera malá, tak holčička, tak když jsme někam šli, tak já jsem jí říkala, tak si tam hezky sedni, dala jsem jí nějaké ty pastelky a fixy a papír nebo malovánky. Ona si sedla, malovala si tam klidně půl hodiny, hodinu a půl, jenom pak přišla a řekla, maminko, já mám hlad, tak jsem něco dala, tak si sedla zase. Ale ta druhá dcera, co byla ta dvojka, oni potřebují pořád být v tom společenství s někým, něco, nějak. Takže vlastně ta druhá dcera, ta zase byla taková, že když jsem chodila, tu určitě si maminky všechny to znají, takový to, že když to dítě jakoby má kolem těch 1,5, 2, 3 let, tak se vám nalepí kolem pasu nebo na tu nohu a vy s ním vlastně chodíte a máte tu nohu, potom bítě a máte nohu jako nataženou a máte tam přidělané to dítě. Tak to vlastně dvojky jsou takový ty děti. Oni potřebují neustále maminko a taky to, že maminka si potřebuje třeba odskočit a mami, kde seš? No tak kde, co tam děláš? Můžu za tebou? Takže občas tráví prostě matky s dětma číslo 2 i na té toaletě a drží se za ruce, že jo? Takže ono, fakt ty děti dvojky jsou úplně jiní než třeba ty jedničky. A speciálně lidé, co jsou narození po roce 2000 nebo od roku 2000, tak tam právě už mají tu dvojku. Ano. A oni potřebují opravdu, fakt, nevím, jak víc to říct, být neustále nějakým způsobem v kontaktu. A proto ty sociální sítě, a proto ty mobilní telefony, a proto pořád nějaké ty skupiny a setkání a to. Oni úplně trpí tím, že nemůžou být s těma kamarádama. Takže u nás doma například, když má ta dcera jednička, takže pro všechny, co máte jedničky, tak oni úplně neradi chodí, že by spali u někoho, nebo by chodilo moc kamarádů domů, nebo tak. Oni mají jednoho, dva. Ale dvojky, ty pořád organizovali nějaký party a nějaký malování všichni dohromady, nebo pečení dortu. A my jsme vlastně měli pořád plný dům dětí, co vlastně vodila ta dvojková dcera. Takže by bylo dobré, jestli máte doma děti dvojky, tak prostě s ním přistupovat takovým úplně jakoby jiným způsobem. A jaký jsou rodiče a ve vztazích jako partneři? Dvojkoví partneři jsou trošku, jak jsem právě říkala, že buď to ti dají moc, anebo ti nedají nic, když se tak jako začnou rozdávat. Mají za úkol naučit se v partnerském vztahu i přijímat. Ano. I přijímat. A být sami sebou. Což pro ně musí být velmi těžké. Ano, protože oni pořád jako jsou pro ty druhy. Neustále jsou pro druhy. Neustále. Tak a potom si začnu stěžovat. Já to mám moc, já to nezvládnu, já tamhle to. No jo, ale tak se nauč zastavit a nauč se říct o radu. Že ve vztazích se vlastně dvojka musí naučit především přijímat. Protože si potom právě stěžuje na to, že se jí nedostává dostatek lásky. A pro dvojku láska je něco úplně, jako, řekla bych, skoro nejvíc jako, než ty ostatní čísla. Že jo? I když každý řekne, ale já jsem 5, jsem 6, pro mě je taky láska důležitá. Ano, je, ale dvojky to prožívají tak úplně jakoby jinak, tak jakoby pod kůži. A když je životní téma, viď? Ano, ano. A právě zdroj energie. Zdroj energie, láska, čistota.
porozumění, chápání, pomoc ostatním. A vlastně dvojky žijí celý život jenom tím. Ale tím se právě občas fakt jakoby ze sebe moc vyndávají jakoby ven té energie a je potřeba, když se seznámíte nebo potkáte nějakého člověka dvojku, tak nikdy v životě ho nevyužívat. Protože oni jsou právě zase ty dvojky tak velmi hodní, že občas to vypadá, že jsou jako až naivní a ty lidé, kteří vlastně to jakoby prokouknou, tak můžou tu dvojku využívat. Takže jakoby s láskou přistupovat, já vždycky říkám, že ke každému číslu se má přistupovat s láskou a s porozuměním, když vím ty slabiny toho čísla. A jaký jsou jako rodiče? Nejsou až moc měkký, jako myslím v rámci výchovy a tak, že hodně měkký. Víš, jak to myslím? No, jsou měkčí. Jo. Určitě nebudou takové jako jedničky, jo. Že jo? Mm-hmm. Ale dvojky samozřejmě jsou takový, oni by to tak pořád všechno jenom tak jako by hladili a chovali a udobřovali a oni mm-hmm. právě dvojky nemají ani rádi jakoby zbytečné konflikty a jsou takový prostě míru milovní tvořečci. Takže když mají doma nějakýho rabiáta, tak je to asi problém ho vychovávat s tou svou povahou, že? Jako být přísný, rázný, tvrdý. Ano. I když já jsem za to, že by se právě mělo vychovávat láskou a porozuměním. Ale je pravda, že občas je to jako potřeba tam nějaké ty hranice vytvářet, ano. To je jasný. A tak vždycky doufám, že tam třeba bude nějaký tatínek, babička, strýc nebo někdo, že jo? Ale jako je to pravda, že dvojky s tou výchovou můžou jako mít trošku problém, protože oni jsou tak jakoby milí, že potom právě i to dítě si s něma může jako nějakým přesně způsobem manipulovat, když to tak řeknu. Ale to jsou jenom taky ochutnávačky. Já bych nechtěla, aby teďka každý začal přemýšlet, ježiš, tak já doma, takhle, tohle, tamhle, to. Jako to jsou jenom ochutnávky. Jo? To je potřeba vždycky vypočítat toho člověka celého, podívat si na tabulku, nejlépe se podívat na kalendář, protože i podle toho, v kterém období se nacházím, tak řeším nějaké věci. Mm-hmm. A když se třeba nacházím ve dvojkovém roce, tak je tendence řešit vztahy. Vztah sám se sebou, protože hodně lidí si myslí, že nejdůležitější vztahy je mít jako vztah s někým jiným jakoby venku. Ale přitom nejdůležitější je, jaký mám vztah sám se sebou. Takže dvojkový rok je o tom, že řeším vztah sám se sebou a potom s ostatníma. A jak to může to být v práci, může to být rodinné vztahy s přáteli i právě v lásce, v partnerském vztahu. A víš, co se často stává? Že v dvojkovém roce se lidi zamilují nebo potkají někoho nového a nebo ten vztah, v kterém už se nachází, jakoby tam zase znova to jako vzplane a zase jsou tam takový ty motýlci, co tam lítají v tom žaludku a takový ty city zase, jakoby třeba když to už bylo takový, jako víš, že už to třeba trvalo moc dlouho nebo ten vztah už je dlouhý, tak to všichni víme, že jo, čísla právě mají energie pořád, všechno vibruje nahoru, dolů. Mm-hmm. A když se nacházíme ve dvojkovém roce a jsme třeba jako single sami, tak můžeme narazit jakoby na úžasného člověka, partnera. Nebo když třeba jsme sami a nemáme tu dobrou kamarádku, tak v roce dva můžeme potkat nějakého člověka, který prostě nás úplně jakoby zahřeje znova u srdíčka. Já jsem si vzpomněla, že v tarotu dvojka poháru je právě láska. Jediný téma láska, tak to je dvojka poháru. Vidíš, a to já vůbec nevím, protože já jakoby tarot neznám vůbec, ale je to tohle jako krásná dvojkou, informace. Láska je pod dvojkou. Mm-hmm, vidíš tarotu. To. Mm-hmm. To jsem fakt nevěděla. Ježi, Erkáni, nevadí vůbec. Hele, a my jsme ještě dlužní tu sexualitu. Tu sexualitu, tak co bych k tomu mohla říct? Všichni lidé, co mají víc dvojek, tak se často stává, že záleží na tom, v jaké rodině vyrůstali.
jestli vyrůstali v rodině, kde jakoby sexualita byla obrovské tabu, muselo se třeba chodit do kostela, nebo o tom se nebavme, tohle ne, sex až po svatbě, a jako to fakt jako v dnešní době pořád, že jo, ještě takhle je, tak tyhle lidi si nějakým způsobem tu sexualitu mohli v sobě jakoby zablokovat nebo vytěsnit přímo. A na základě toho, když ji vlastně v sobě jakoby vytěsní, tak ji začnou prožívat tak, že ji vlastně neprožívají a myslí si, že jako ji vůbec nepotřebujou, že to je úplně zbytečná věc a takhle. Ale ta důležitá informace je ta, že když má někdo hodně dvojek k datumu narození, tak vlastně ta sexualita pro něho je velmi důležitá na to, aby ten člověk energeticky vlastně fungoval a mohl proudit. Já neříkám, že všechny čísla nebo všechny tabulky, všechny datumy narození to tak mají, ne. Ale lidé, co mají v té tabulce tajná moc čísel víc dvojek, tak je dobře, aby to věděli. Že je to pro ně důležitá věc. A je důležité, aby měli partnera, který to o nich ví. Protože kde, jasně, teďka všichni budou říkat, že jo, sexualita není důležitá, že jo, to není důležitá ve vztahu. To není pravda. Pro někoho ano, pro někoho ne. Ale pro to, kdo má víc dvojek, tak ano. A je to důležité, aby si to ten člověk přiznal, aby tu sexualitu žil, aby ji prožíval a nestyděl se za ní. Nejhorší je, že třeba v určitém věku, oni i děti, co mají víc těch dvojek, tak oni jsou třeba takový, že potřebují jasně kontakt, ale oni třeba se začnou dřív prohlížet a začnou se vyptávat na takový, nebo třeba jdete po ulici a když má vaše dítě, je dvojkový, nebo má víc dvojek, tak třeba když vidí maminku a jeho maminku a tatínka, že když si dají pusu nebo ruku, tak úplně, jo, vy se jako pusinkujete, jo, tak úplně to jakoby prožívají jinak, ten kontakt a všechno. A nejsmutnější je, když dělají, že to nepotřebují. Protože se zablokují a potom začnou trpět, začnou být nemocní, začnou prostě si ubírat vlastně tu jejich živočišnou energii, co oni potřebují. A takhle jakoby vnímám já tu dvojku, co se týká sexuality, i zdraví. Protože dvojky vlastně reprezentují i to zdraví. A když nežiju naplnou moji sexualitu, tak vlastně s tím blokují emoce vlastně. A to všichni víme, že emoce, negativní emoce rovná se co? Nemoce. Takže vlastně člověk nějakým způsobem začne se onemocňovat a neuvědomuje si proč. A to je velká škoda. Moni, moc děkujeme. A co bychom doporučili dvojkám? Co bychom doporučili dvojkám? Přiznejte si to, že milujete svět a milujete lidi a chci vám říct, že my zase milujeme vás. Takže se těšíme na to, že budete chodit a budete nás všechny krásně objímat a my budeme objímat zase vás. Nádherné, děkujeme. Já děkuju za pozvání.